Dobrý den lidi, vítejte u videa ze Shakes and Fidget. Teďka tu máme krátkou ukázku z cechovního podzemí, neboli Rochnitko. Je to první podzemí z 50, takže to nevíme, jestli to dáme, takže jdeme na to! Takže lidi, tohle jsem já, moc tohle neudělám. Hnedka ukážu, abych to někdo mohl vidět. Vidíte? A máme tu bose. A vítězství! Bum. Tak čau ves lidi, to bylo Rochnitko.